Você tomou uma linha nas costas? Não precisa de alho na colação. Olha lá, olha lá. Não, tô zoado essa mãe. Ten byl taky takový, jo. Tak pojď to vytřívat. Asi jde to dezorganizovat. Tam není, že jsem byl spadný, ale je to dělá. Já bych to nechal. Proto jsem čekala, že něco dá. Pojď, je úžasný úplně. Takový zachlepání bylo všechno. Bylo dobře. Jo. Konec pěstí. A to on dělá. Ne, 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 ne. Ne, ať to dělá. Je to takový konec.